somewhere. I believe there are still places on this earth where people can go and live happy. I believe so too. Not for me and for you. We have met before. I think today we meet for the last time. Captain Blaskowitz. Still fighting after all these years. I remember your friend. I savor his memory. Do you remember him? We must learn that this is pointless instinct, not fit for the master race. Hoch, hoch! Auf die Platte! And we will be judged, not by what we have destroyed, but what we have created. Why is... Oh. Can you grasp the splendor of it? The intelligence of the human brain? Amalgamated with the efficiency and obedience of the machine. Tak vás zdravím a vítám u další epizody Wolfensteina New Order. Ježiši, tohle to je právě Wade. Já jsem Wade, mě to tak strašně mrzí. Hele, pamatuješ si na mě? To jsem já, Blasko, tvůj kámoš. No, já nevím, Wade si mě asi pamatovat nebude, jako nemá tělo, zbyl po něm jenom mozek. A to, co smrtihla v Death's Head provedl si ho tělem, to radši ani nechci vědět. Takže tohleto... Můžeme odsaď vypadnout? Já nevím, jestli mi to tady vejít dovolí. Au. No dobře, tak už jsem přišel o zbraně. Co bude dál? Já fakt nemám zbraně? Vejte, mě to tak strašně mrzí. Ten už mi to asi neodpustí, tohle. No, chápu, jako někdo to ale bejt musel, někoho jsem si přece vybrat musel. Jinak to prostě nešlo. Už já to jsem si myslel, že ten vědát, že Death's Head smrtihlav je jenom obyčejný šílený vědátor jako každý druhý, ale že udělá něco takového, že vymyslí úplně nový prototyp, do kterého vloží lidský mozek. To jsem si fakt nemyslel. Koho by tohle to napadlo, že jo? Hele, vejte, ty už si na mě asi nespomínáš, viď? No jo, no, a i kdyby jo, tak by tě to asi nějak... Já nevím, tak teďka seš na mě třeba naštvaný, že jsem si vybral tebe, pokud si mě pamatuješ. Ale to já nemůžu vědět. To se dozvíme potom, třeba prostřednictvím na nějaký cutscény, nebo tak. Každopádně jak na tebe, ale. Všimnul jsem si, že umíš taky pěkně skákat. No, to je teda dobrý.
To žádný jiný robot tady neumí. Úplně vylepšený prototyp, no. Zabijte mě, prosím. Ježíš Vejta, ty si na mě fakt pamatuješ, jo? Neboj, hned to bude. Já vím, takhle nemůžeš žít, viď? Je to hrozný. Takže počkej, počkej, ještě nějaký granáty pod nohy. Dobrý. Sakra, tam byla nějaká interakce, ale já jsem to nestih. No, to vypadá, že ty granáty mu nic nedělají. Ale to, že se tady spawnujou granáty furt nový, toho už jsem si všim. Tak jo, ještě další. On vyskočí, šulin jeden. Tak. Počkej, počkej. Já jsem to nestih. Já jsem to zase nestih. Je to možný? Já jsem to mačkal, ale pozdě. Každopádně jsem rád, že ty přeživší se aspoň dostali z těch cel. Nebo spíš ten Set je dostal z těch cel. Jasně, Set byl se mnou v tom koncentračním táboře. Set se mnou už taky utíkal, takže v tomhle tom už má nějakou praxi, no. Ten teda není moc chytrej. Furt stojí na místě a střílí, místo toho, aby střílel z jiného úhlu, tak střílí pořád na stejném místě. No nic, každopádně, ještě ty granáty, už mám jenom poslední dva, hele, jump selhal, koukám. Vejte, mě to tak strašně mrzí, ale už to máš za sebou, už jsi na lepším místě. Mě to strašně mrzí, no. Ale nebo já tě pomstím. Každopádně, jak mám zabít tohohle z toho Prevíta? On má nějaký to svoje silový pole, takže předpokládám, že střelba na něho nebude vůbec platit. Takže jak na to? Jak na to? Tohle to je přece, jestli to takhle má být i po old schoolu, i tenhle ten boss fight přesně. Jasně, Wolfenstein je založený na tom old schoolu, že jo? Ale ne každý detail podle toho old schoolu založený je. Takže, jak to bylo v těch starých hrách? PS1 třeba, 2002, 2003, nějak takhle. Když je tam nějaký boss fight a ten určitý boss má něco, co ho kryje. Tak já vždycky musím najít nějaký způsob, jak to krytí. Zrušit, vypnout nebo deaktivovat. Záleží za jakých podmínkách. No a když už okolo sebe nebude mít to, co ho kryje, tak to je právě moje šance. Pochopil jsem to správně. No, já jenom říkám takovou svoji teorii. A to, co takhle si pamatuju z těch hrách, co jsem hrál 2002, no někde prostě z těch devadesátek a takhle, no. Nebo z devadesátek, já mám kámoše, co říká devadesátky a do toho zapojuje i rok 2005. A to jsou pro něho taky devadesátky. Jo, no, tak já si z toho důvodu, že 90. léta měli taky něco do sebe. Tak, hleme se, my tady máme nějaký. Aha. Počkej, počkej, on to neproděraví to sklo? Nebo co? On jak přestává střílet. Co je, DCD, proč nestřílíš? Nejsi nemocnej? Není ti něco? Nemůžu střílet ani já? Mně se to vůbec nenabíjí. No na co mám použít kanon, to teda nevím.
Na něho, ale jak když má to své silové pole? Nebo na vzducholoď? No, tak jo, no. Když teda nevím, proč mám střílet jako na vzducholoď. Neměl bych střílet spíš na něho? No ale tady je problém, že já to nemůžu otáčet víc doleva. Takhle je to strop. A doprava. Kruci, něco mi spadlo na zem ze stolu. To nejde? Tak já nevím. Počkej, počkej. Tím, že jsem zničil tu vzducholoď. No tak to silový pole ale jako nezmizelo, on to tam má furt. Nebo ne? No asi jsem ho tímhletím nějakým způsobem oslabil. No, tak jako to jeho silový pole nezmizelo, ale jakmile jsem po něm vystřelil skoro plnou dávku z tohohle, tak najednou... Jakoby po něm... Jakoby ho zasáhl blesk? Což je divný v jeho případě. No. Pozbírám si ty svoje hračky, ačkoliv teda vůbec nechápu, k čemu mi tohle to bude. Jelikož nějaký kulky, nějaký náboje, teď to přece na něho vůbec neplatí. Tady je podstatný to, abych používal tu svoji laserovou pušku, to chápu. Ale podívejte se na tohle to, já než přeběhnu na tu druhou stranu, tak on mě úplně oslabí. No. Tak, vzducholoď. To je nějaký jinačí kanon. Takže ty vzducholodě tady budou asi dvě. A já mám zničit obě dvě a to jeho silový pole snad doufám zmizí. Tak, teď do něho zasáhne jakoby blesk. Já nevím, jestli je to přímo blesk, tak tady jako prší. Dobře, dobře, dobře. To jsem ale vůl. Mezi tím jsem mohl přeběhnout na druhou stranu k druhému tomu kanónu. No, já jsem radši místo toho kecal a koukal se, co to s ním dělá. No jo, no. Přestože druhý kanón je až tam někde vzadu. Tak. Čekej, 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 no tak, rychle, rychle. To je to samý, ne? Nebo počkej, počkej, tam je taky. Ne, to je jiná. Nebo je to ta... Já vůbec nevím teď, já jsem z toho úplně zmatený. Je to ta samá vzducholoď, co předtím? Tak, to by bylo. Jasně, zmizelo mu to. Ale co dál s tím jako? No, tak to teda nebylo tak těžký, jak jsem si myslel. Tak, musel jsem si to všecko připravit. Abych byl taky připravený, aby energie byla v té laserové pušce a takovýhle věci. Tak, co přijde dál? Tak tady seš. Já jsem ti toho robota nezničil. Aha, já měl za to, že jo. Že jsem ti zničil robota, ale nezabil jsem tě, že ty jsi někam utek. Ale on se asi jenom propadnul dolů. Takže žádná změna. Nic pozitivního. Žádná pozitivní zpráva o tom, že bychom na tom byli líp, to vůbec ne. Je to pořád stejný. Každopádně, jak jako ho mám tady zabít, takovýhle interiéru. Tady není zase tolik prostoru, kdyby to bylo nahoře, tak tam jsme měli aspoň kanóny. Tady nemáme nic. Silový pole už nemá. To je to hlavní. Jo? No, bylo by dobrý, kdyby
Kdyby i ten oheň ho zasáhnul, tady už to začíná celá dost fajrovat. Čkej, tady. Zdroj energie, honem. Mám 80 healthů, to se divím, že mi to neubral za tu dobu, co jsem si to nabíjel. Nebo mezi tím, co jsem si to nabíjel, takhle. Už bych se měl naučit mluvit. No a už bych se měl taky naučit to hrát. Vedl jsem si dobře. Ale tak zase všimnul jsem si, že když on střílí takhle kolem sebe, tak střílí zároveň do těch trubek, ze kterých už vyšlehne takovýhle plamen, takže asi to bude v tomhle. Musí to tady všude kolem fajrovat. Nejspíš. Ale to hlavní je to, abych střílel hlavně z tými laserový pušky a já si nejsem jistý, jestli tohle to taky zvládnu, protože já než si tu laserovou pušku dobiju, tak to už jsem dávno mrtvej. No, hlavně utíct pryč, najít si nějaký jinačí zdroj, který mi to doplní, třeba tadyhle. No a zase pokračovat. Honem, nabít to. Mohl bych i ty granáty vlastně využít. Jo, nahoře mi jich nabíceli habaděj, ale nahoru se stejnak vrátit nemůžu. Tak tady seš. Dobrý. A ještě teď dostaneš. On ještě žije. Žiž. Fajruje to tady čím dál tím víc. Ale to je dobře, aspoň teďka mám dost světla. Jo, teď je to tady líp osvětlený. Tím pádem na něho líp uvidím. Ještě si to dobijem. To už by možná mohlo stačit, ne? Protože on hoří taky. No, já jsem chtěl plnou dávku najednou, no, tak nevím, jestli to má nějaký vliv, když já vystřelím třeba plnou dávku, nebo skoro plnou, tak je v tom nějaký rozdíl, než když bych to vystřelil po kouskách? Já si myslím, že jo, že rozdíl v tom je. Možná ne tak velký, ale je tam. Protože kdybych na něho střílel z nějakého pyžlátka takhle po kouskách, tak to by asi nebylo takový, jako kdybych to vystřelil najednou, no. Tak pojď ven. You chose well, Captain Blasgow. No, zase tady máme na výběr. Zabít anebo ne. Hele, já si myslím, že volba je celkem jasná. Clear.
I believe that the stars keep shining all through the night. Jako vážně? Počkat, to je konec tohle? To byl fakticky konec? Počkat, já když dám pokračovat. Já jsem si všiml, že to je poslední kapitola tohleto. Ale počkej, kam nás tohleto vrátí? No zase k tomu boss fightu. Takže tohleto byl fakticky závěrečný boss fight, jo. No a máme to tady. Takže tohleto byl Wolfenstein New Order. Já jsem vůbec nevěděl, že tady ta epizoda bude takhle finální. Jsem měl za to, že tam budu hrát ještě, že tady to bude spíše předposlední epizoda, ale dobře. Máme to za sebou. No, co k tomu teda říct? Já jsem teda fakticky překvapený z toho Wolfensteina. Jako je to můj první Wolfenstein a... Jo, jsem překvapený. Jsem překvapený z toho, co všechno Wolfenstein New Order nabízí. Jaký herní mechanismy. Jaký příběh, jaký scénář, grafiku a všechno tohleto, takže já jsem překvapený a jo, líbilo se mi to, bylo to super. Jsem rád, že jsem si mohl takhle zahrát Wolfensteina New Order takhle po boku s vámi a koukám, že se to vyplatilo. A samozřejmě, že jsem nelitoval toho, že jsem se do Wolfensteina pustil. Já jsem totiž měl strach, že mi to... No, i když jsem jako takový milovník stříleček a nikdy jsem Wolfensteina nehrál, tak jsem měl pořád strach, že mi to nesedne. Že já jako... Takhle, když někdo hraje Wolfensteina nějaký starší díly a potom si zahraje New Order, tak to znamená, že už to má nějakou tu praxi. Ale když to já, v tom mám praxi úplně nulovou. No, i tak jsem teda toho nelitoval, že jsem se do toho pustil a fakticky se mi to líbilo jako... Takže jak to teda dopadlo? Celkem dobře. Neříkám jako, že je to úplně nějaký happy end, ale dalo by se říct, že svým způsobem ano, protože smrti hlav je mrtvej, atomovku jsme odpálili přes nějaký nukleární dělo nebo něco takového. Přitom já měl za to, že je to jenom nějaká atomovka, kterou odpálí na místě, ale že by ji třeba vystřelili, to teda vůbec nevím, to jsem nikdy neslyšel, že by atomovka šla střílet přes nějaký to nukleární dělo, ale dobře, dejme tomu. Je přece rok 1960, tady to je alternativní historie, takže proč ne? Jasně, kdybych se podíval na nějaký dokument z první nebo druhý světový, tak tam bych to teda asi neslyšel. Ale dejme tomu, že tady, proč ne? Tady by to klidně mohlo být. No, každopádně jsem vůbec nečekal, že tady budou nějaký ty rozhodnutí, že třeba teďka v té závěrečné cutscéně nebo ještě před ní jsem si mohl vybrat, jestli Deadheada nechám žít anebo ne. Takže asi to má i nějaký různý odlišný konce. Když bych ho nechal žít, co by se asi stalo? Nějaký rozdíl by tam byl, ale ne tak výrazný. Nechal bych ho žít já, přišel by někdo jiný a ten by ho zabil za mě. Což je taky možný. Ale vzhledem k tomu, že Blasko je náckolovec, že jo, i ten jak po mně vyskočil, takovej ten blondiak, no nebo blondiak, tady většina nacistů je tady blondiatých tady v New Orderu, ale dejme tomu, že ten Hans, který seděl s tou Fraingle v tom vlaku, tak ten, jak do mě vstříknul ten sedativ, tak u něho jsem si mohl vybrat taky. Zabít anebo ne. Vzhledem k tomu, že Blasko je náckolovec, zabíjí úplně všechno, co má na sobě hákovej kříž, tak jsem to udělal. Protože, když bych to neudělal, tak on by asi dával najevo něco, jak ho to mrzí nebo tak. Protože víme, že Blasko má nějaký ty svý monology, mluví si často sám pro sebe a možná by si to tam potom i vyčítal, že ho nezabil. A to jenom kvůli mně, že já jsem to tak nechtěl.
Tak jsem to prostě udělal. To samý s tím smrtihlavým Deadheadem, že jo. Taky když my po něm jdeme takovou dobu, tak proč ho potom nezabít, že jo. Prostě co s ním, šílený vědátor, jak se patří. Zabil nám přece Vejta, kterýho jsme si vážili, ne? Takže co s ním? A taky ještě ta postava Max by mě zajímalo, proč má vlastně takhle seřízlou hlavu. Já jsem čekal, že se to dozvíme přímo tady v New Orderu, ale ono ne. Tady vlastně o tom, proč on má seřízlou hlavu, tak tady nepadlo ani slovo. Takže si myslím, že by v tom Old Blood by to mohlo být taky. A taky by tam mohlo být ukázaný, jak se mu to vlastně stalo. Takže jsem zvědavý a New Old Blood teda 100% natáčet budu. Hnedka po Titom a uvidím teda, jak to budu stíhat. Nicméně teda tohle by bylo pro dnešní video všechno. Wolfenstein New Order, líbilo se mi to. Dobrý příběh, hratelnost samozřejmě. Když máte dobrý příběh u hry, tak k tomu musí doprovázet i ta hratelnost, že jo, a ono to oboje splňuje dobře. Old school prvky, grafika dobrá, všechno tohleto a prostě paráda. A těším se na Old Blood a možná i ten Wolfenstein New Colossus, to ještě uvidíme. Nicméně tohle by bylo pro dnešní epizodu všechno. Já vám jako vždycky děkuju za sledování, děkuju vám moc, že jste to dodívali až sem. A my se uvidíme zase u nějaký další série. Do té doby se mějte hezky a zase čau.